Marta Kubišová končí s kariérou zpěvačky. Ve středu, to jí bude rovných 75, odehraje úplně poslední koncert v rodných Českých Budějovicích. Společně s 6 dalšími zpěvačkami také nahrála novou verzi Modlitby pro Martu. Stala se symbolem nejen srpna 68, ale i listopadu 89. Jak se žena, která se nebála tanků ani komunistů, loučí s pódiem? Před posledním vyprodaným koncertem v pražské Lucerně se jí v pátek ptala Martina Houtková. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Teď jsem si říkala, pane Bože, mě ta 70, tak už jako opravdu každý většinou jako prahne po klidu. No a já jsem si říkala, a já jezdím jak do roztrhání těla na 75. Budu mít volno. A budu konečně, trochu nebudu tedy, ale spíš budu paní svého času. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, až už pominou. No, samozřejmě v kariéře bych možná udělala jinak, ale speciálně v té druhé kariéře bych udělala jinak, ale jinak nelituju svých rozhodnutí a svých jako postojů. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Maminka mě řekla, Marta, stávej, jsme obsazený, tak já jsem si říkala, proboha, proč je ta maminka tak rozčílená, když jsme obsazený Američanama. Mě nikdy nenapadlo, že by nás mohli obsadit Rusové. No o to víc, teda jsem se potom jako opravdu jako zatvrdila hodně. Před ústředním výborem na nábřeží Vltavy v pátek 6. září ráno Marta Kubišová a Iva Janžurová pozdravili Alexandra Dubčeka před prvním zasedáním nového předsednictva ústředního výboru. Jsme viděli spousta takových žen, který prostě drželi v ruce kytku a čekali na příjezd nebo příchod pana Dubčeka. No a já jsem Ivě říkala, hele, tak tam budeme taky mu dát kytku. Já jsem vám chtěla poděkovat za všechny moje kolegy. Děkujeme. A chtěla jsem vás ujistit o naší oddanosti. Srdečně děkuji. Já vás poznám prvě jako vy mě. A tady jsem vám chtěla předat maličkost, ono mi to zapadlo dovnitř. Děkujeme. Která byla můj talisman. Ano, srdečně děkuji. Děkujeme vám srdečně. A moc vám děkujeme. Děkujeme. Děkujeme pěkně. Já se tam musím podívat, jestli to tam opravdu tam je. Ježiš, kdyby mi to vypadlo, to by bylo strašné. No jo, ono mi to vypadlo. Já jsem ještě si vzala ten medailon, který jsem potom vyklopila v tom autě na sedadlo, no prostě bylo to rozkošný. Největší ostuda mýho, to jsem myslela, že se prostě propadnu až k Japoncu. No, ale dobře to dopadlo. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý z krizí se já jsem naopak byla velmi ráda, že se nemusím s tou vrchností bavit. Jo, že nemusím nic zdůvodňovat, že nemusím nikde nic škemrat a že prostě jako, že mám klid. Modlitba má, ta ať promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Přišel pro mě normálně Ondřej Vetchý a pravil, že pan prezident mě posílá, protože vás potřebuje. No tak jsem samozřejmě, že už bylo ke konci, bylo tak už skoro 4 hodiny, my jsme dělali do 3:15, tak jsem v jámě řekla, jo, tak já si zbalím fidlátka a jdu. No, ale vůbec jsem netušila, že budu za chvíli stát prostě před tím plným Václavákem. No, a zpívat a kapela modlitbu. Ať je Marta, ať je
Hezký to byl pocit, ale to mě nevynahradilo ten strach a ten úžas z toho, že prostě zpívám prostě plnýmu Václaváku. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. No máme dost teda potíženo s tou demokracií, no ale tak člověk musí jenom doufat, protože já vždycky, když jako přijde nějaká bomba, jako vypadá to všecko špatně a všecko úplně je, no tak si říkám, ale tak jsme přežili horší časy, přežijeme i tohle. Ztracená vláda věcí být, zpět si to být vrátit. Kde navrátí? Lidé navrátí. V 60. letech byla Marta Kubišová jednou z největších hvězd československé popové scény. Stala se symbolem odporu proti okupaci v roce 68 a to jí normalizační politici neodpustili. Na pódia se tak vrátila po 20-leté pauze až po roce 89. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Modlitba pro Martu i za celou zemi. Po srpnu 1968 se z ní stala neformální česká hymna. I minulý týden při ní lidé vstávali hned po prvních tónech. A tohle je její nejslavnější období. Jako Golden Kids společně s Václavem Neckářem a Helenou Vondráčkovou vystoupili i v pařížské Olympii. On to bylo 15 měsíců skutečně teda hvězdní slávy. Třikrát získala Marta Kubišová i Zlatého slavíka. Poslední sošku za rok 1969 ale už musela převzít tajně. Začínala normalizace a s ní přišel zákaz vystupování, hlavně kvůli modlitbě. Já jsem byla totálně vyšachovaná smluvně ze všeho, od Polidoru, od Prago koncertu, od všeho. To bylo prostě všude řečeno, že Kubišová už musí zmizet z povrchu zemského. Navíc v roce 1977 jako jedna z prvních podepsala chartu. Tím si vysloužila ještě větší pozornost STB. Najednou jsem koukala, že oni v té televizi říkají charta 77. Mě říká, bože, to jsem podepsala taky. No a za dva dny jsem je měla v dřevníku. Mama, skončí panenky v ráji a s kým si tam hrají. Na pódia se tak mohla znovu vrátit až po listopadu 89. Jako stálou scénu měla pražské divadlo Ungeld. Já chci být já, proč jinak být tu s masákostí? Od jejího prvního angažmá uplynulo 55 let. Podle ní dost na to, aby ukončila svou kariéru. Když se řekne dost, tak nejlepší přestat. Anna Štěpánková. Jirka Vondráček předtím, než jsme semka šli, říkal, že jsem jde s jedním hlavním úkolem a to omluvit se za svoji sestru. Ale no tak to nemusí rozhodně Jirku, já mám Jirku ráda, vlastně ho znám ještě jako dítě školou povinný, takže jako Jirka vůbec nemusí nic omlouvat, protože Jirka za nic nemůže, no. Reagovali i na vás dneska úplně, nechyběla tam třeba Helena dneska večer právě z části té kariéry? Bez komentář. A já zkusím ještě jednu otázku na tohle téma. Co říkáte, že si jde zítra na Pražský hrad převzít vyznamenání? To je dobře. To slouží si. To je dobře, no, určitě. Výslechem svědků u městského soudu dnes pokračovala kauza producenta Martina Michala a jeho ženy Heleny Vondráčkové, kteří se domáhají po zpěvačce Martě Kubišové náhrady škody 1 milionu 300 tisíc korun kvůli zrušenému turné skupiny Golden Kids. Všechno bylo zajištěné ze strany agentury. Najednou prostě nezájem, že prostě chtějí smlouvu. Předtím jsme si dali důvěru.
Že bez smlouvy, tak jak to děláme se všemi umělci. Vůbec jsme si neplácali nic takového. Já jsem akorát Heleně řekla, hele, ty se třeba převlíkni 18krát, tebe to nerozčiluje, já budu v jedných šatech od začátku do konce. Ty náklady, které vznikly, tak někdo zaplatit musí, čili jako toto, tento krok byl bohužel pak už nevyhnutelný. Kubišová vinu odmítá s tím, že smlouvu na koncertování nepodepsala. Co pak je možný na základě jedné jediné schůzky prostě udělat takovýhle turné? Bez zápisu a ke všemu ještě po 40 letech. Já jsem tak trvala na tom, já jsem říkala, heli, to musí být opravdu jinak pojatý. Kubišová později požadovala písemnou smlouvu, ale nelíbily se jí některé body. Například to, že by se měla uvázat na 20 let spolupráce. Vondráčková se údajně snažila své kolegyni vše vysvětlit, ale marně. Nebyla jsem vyslyšená, nechtěla se se mnou sejít. Za králu šlechtici museli tři lbici vzít. A jiné šlechtice chtíce či nechtíce být. K tomu měli boží požehnání, haleluja. A tím byly můj ty požehnání do tkání. Šlechtic by pro dámu, co růži po dámu pat. Pak se šli za krále, když měl král na mále prát. K tomu měli boží požehnání, aleluja. A tím byly můj ty požehnání do tkání. A když přišel sám král, dáma i s růžem byl hostejná můžem být. Dnešnímu člověku nesluší k obleku štít. Doby ty jsou dáma.